Dobře, já děkuji. Já zdravím všechny na Babel Talku čtvrtečním, tentokrát tady v Brně. Já už jsem jednou na Babel Talku byl v Praze, je to rok a půl, a tam jsem mluvil o dost podobném tématu, který mě vlastně dostalo k marketingu. Momentálně působím v Konektoru Social, kde my pořádáme jednou takový, měli jsme takový ambiciózní plán, že to bude každou středu, no tak bohužel to je každou středu, ale jednou za měsíc, kdy pořádáme takzvaný winestormingy, což v podstatě znamená, že my máme takový inspiračky a u toho hodně pijeme víno. A na to si připravujeme takové prezentace, co nás zaujalo v marketingovém světě, zejména pokud jde o digitální obsah. A protože já jsem se k marketingu dostal zejména přes politický marketing, tak jsem byl požádán, abych zpracoval tohleto téma, protože je to velmi aktuální. A netýká se to samozřejmě jenom Spojených států, týká se to i celé Evropské unie nebo spousty států v Evropské unii. Například u nás se o tom dá najít spousta informací ve výročních zprávách Bezpečnostní informační služby, což je naše kontrarozvědka. Nicméně my jako Češi nemáme to úžasný privilegium, že si můžeme pozvat zástupce amerických technologických gigantů do Senátu, respektive do poslanecké sněmovny a tam je grilovat a zpovídat a zjišťovat, jak to teda mysleli, když poskytli své platformy a nekontrolují je. Ačkoliv ty platformy, typicky Facebook, jsou obrovský a jsou to v podstatě největší marketingové platformy v současnosti. U nás je na Facebooku, jak jistě víte, se na Facebook připojí minimálně jednou měsíčně 4,8 milionů lidí, což je v podstatě půlka populace. Takže ačkoliv to, jak říkal Adam, není úplně marketingový, teda on říkal, že to není marketingový téma, já si naopak myslím, že to je velmi marketingový téma, akorát, že se nepromují produkty za peníze, ale promují se myšlenky a ještě se jim trošičku pomáhá. Já poprosím tady svého sidekicka, ať mi hodí další slajdík. Spousta lidí se diví, jak je možný, a nenačítá mi to textík, a už mi to pomalu načítá textík, jak se může stát taková věc, že se prezidentem Spojených států stane člověk, který je v podstatě host reality shows. A jestli, a jak je možný, že se do sněmovny dostanou lidi, jako je Tomio Okamura, který je bývalý, který se narodil v Tokiu, je to bývalý mluvčí asociace cestovek, a v současnosti je to zdaleka největší rozdmíchávač nenávisti vůči cizincům v České republice. Takže takový bizáry se dějou a otázka je proč, nebo co jim do určitý míry pomáhá. A těch dat je spousta a před ještě rokem nebo rokem a půl jsme si spoustu věcí mohli domýšlet, respektive spoustu věcí jsme nevěděli a mohli jsme se spoléhat jenom na data právě lidí, kteří jsou zainteresovaní a mají přístup k nějakým bližším datům, jako jsou typicky právě bezpečnostní služby. Nyní už máme právě díky tomu vyšetřování ve Spojených státech, anebo i v UK na základě Brexitu nějaký konkrétní zprávy, jakým způsobem je možný v dnešní době, v digitální době, na těchto obrovských, v podstatě nezávislých platformách šířit určitý věci takovým způsobem, že do jistý míry můžou vlastně ovlivnit i celý demokratický volby. Pochopitelně já neříkám nutně, že Rusové můžou za to, že byl zvolen tenhle ten pán prezidentem Spojených států, to nikdo nemůže potvrdit ani vyloučit, to je prostě, tak se to prostě stalo. Nicméně máme určitá tvrdá data, jakým způsobem skutečně Ruská federace, čili autoritářský stát, kterýmu už od roku 2000 prezidentuje Vladimír Putin, tak jakým způsobem se pokouší ovlivnit volby a společnosti v euroatlantické civilizaci, ať už v Evropské unii nebo ve Spojených státech a vlastně proč. Takže jak se tahle ta věc vůbec mohla stát? Pokud se řekne slovo kreativec nebo marketingová parta, tak si představí většina lidí takovou partu hipstrů, kteří střílí ideje zleva doprava, ale určitě si nepředstaví člověka, který by vypadal takhle. On to totiž skutečně jakoby
Kreativec je možná silné slovo. Tohle je náčelník ruského generálního štábu, jmenuje se Valerij Gerasimov. A ten v roce 2013 napsal do vojenského kurýru, ten článek se dá dohledat, článek, který popisuje doktrínu hybridní války. Ta hybridní válka, to je v podstatě nějaký ruský strategický přístup k tomu, jakým způsobem ovlivňovat společnosti v nějakých kompetitivních státech za využití nevojenských prostředků, nebo primárně nevojenských prostředků. Ať už jsou to politické prostředky, prostřednictvím politické korupce a za takzvaných zájmových agentů, a nebo třeba stopa v digitálním prostoru. Poměrně zajímavý je, že jak jsem se dozvěděl, tak tohodle pána, já bych potřeboval, aby mi tam načítali ty textíky teda, ale jo, super. Inspiroval k sepsání nebo k definování téhleté doktríny hybridní války arabské jaro, kde se vlastně ukázalo, že Twitter a Facebook může být velmi důležitým nástrojem sociálních protestů. A stejně tak je možný využít velmi plánovaně k tomu, aby zasili nějaký social unrest, nějaký občanský nepokoje. Vytvořit nějakou pátou kolonu v dané společnosti a využívat ji ve svůj prospěch. Například právě tím, že vytvoříme prostředí permanentního konfliktu uvnitř nepřátelského státu, s tím, že se v takovém případě otevírá široká škála nějakých asymetrických možností, jak na nich působit. A k tomu je digitální doba velmi, velmi, velmi výhodná, protože, jak víme, tak Facebook má celosvětové 1,3 miliardy uživatelů a celá řada z nich je skutečně v západním světě, na rozdíl od Ruska, kde je hlavní platforma v kontaktě, což je mimochodem sociální síť, kterou založil takzvaný ruský Mark Zuckerberg. Já teda si nevzpomínám, jak se teď jmenuje. Durov, děkuji pěkně. A to je člověk, na který je potom vlítla FSB, on byl nutný emigrovat, oni mu zestátnili tu síť a dneska je skutečně pod kontrolou Ruské federace. Podobný případy máme u čínských tech gigantů, kteří v podstatě okopírovali spoustu algoritmů od Facebooku a dneska mají v Tencentu jejich síť výčet je dokonce hodnotnější ekonomicky než Facebook, a to díky monetizačním mechanismům. Takže Facebook nebo Twitter nebo Google jsou platformy, které se velmi dobře dají využít nejenom pro prodej piškotů, ale taky pro prodej ideí, a to takovým způsobem, jaký chcete. U nás to vidíme taky. Samozřejmě politický marketing je něco, co využívá každý politický subjekt, ať už více či méně. U mě taková KSČM nemá žádný odborný tým na dělání politického marketingu. Naproti tomu ano, určitě víte, že má velice bohatý a velmi zkušený tým, který velmi dobře ví, co dělá a jakým způsobem zasává nějaké politické ideje a jak k tomu využívá mimo jiné i digitální prostor. Takže i tyto lidé, kteří vypadají na první pohled velice konzervativně, tak jsou schopni využívat velice, velice moderních prostředků a k tomu, aby šířili nějakým způsobem svoje ideje v rámci velmi sofistikovaného strategického plánu. A je až překvapivý, jak u mě to umí dělat a jak velmi dobře znají prostředí toho, co oni vnímají jako své nepřátelé. To znamená, jak velmi dobře například znají americké reálie. Myslím si, že kdyby Američané chtěli podobnou kampaň způsobit, jakou jim způsobili Rusové, tak kdyby chtěli v Rusku dělat podobnou kampaň, tak by potřebovali hodně vzdělané lidi, kteří velmi dobře znají ruské podmínky, když teda pominu samozřejmě to, že něco takového je v Rusku velice obtížně realizovatelné, ať už s ohledem na to, že v Rusku umírají novináři, nebo právě na to, že v kontaktě, což je teda nejrozšířenější ruská sociální síť, tak je pod státní kontrolou. Tak a protože každý má rád čísla, teda někdo ne, ale je to důležité, když chcete mít nějaké argumenty, a já potřebuji, a teď mi tam chybí obrázek Marka Zuckerberga, jak mává.
Tak my máme už dneska, díky tomu, že probíhá ve Spojených státech vyšetřování a právníci těch technologických gigantů, který jsem jmenoval, konkrétně tedy Facebooku, Twitteru a Google, tak byli v Senátu, v Kongresu Spojených států. Ředitel Národní intelligence James Clapper svědčil o tom, že Rusko interferovalo, zasahovalo do amerických voleb prostřednictvím promovaných postů na sociálních médiích. A samozřejmě spousta fejkových účtů a trollů a různých dalších činností není možný úplně identifikovat, nikdy se nemůžeme být úplně jistí, odkud pochází, kdo je provozuje, tak v případě promovaných postů, které jsou placený, tak ty platby jsou samozřejmě vystopovatelné. A na základě těch plateb my například víme, kolik peněz investovala ruská vláda na platbách třetím stranám, tedy Facebooku a Twitteru, do dezinformačních kampaní ve Spojených státech během let 2016. Během roku 2016, tak. A koho k ním, jaký subjekty, jaký možnosti k ním využila. Tadyhle to je mapka Guardianu, která v podstatě popisuje, jakým způsobem byly peníze od ruského státu schovány. Klasicky, jak už to není žádný nový mechanismus, přes Gazprom až postupně do investičních skupin, kde je přítomný miliardář jménem Yuri Milner, který je mimochodem také kolega Jareda Kushnera, což je zeť Donalda Trumpa a manžel Ivanky Trump. A jakým způsobem tedy kryly tyto platby tak, aby skrz ty investiční skupiny pod posléze mohly investovat peníze na platby třetím stranám, tedy Facebooku a Twitteru. A teď si asi řekneme, co konkrétně za posty promovali. Tohle je obrázek právě z amerického senátu, a kde tedy politici američtí rozebírali, čemu tedy vlastně americká společnost byla vystavena v tom roce 2016 předvolebním. Tohle je post se slavným americkým hercem, který možná znáte ze seriálu třeba Parks and Recreation, já nevím, jak se jmenuje, já jsem to zase zapomněl, třeba mi někdo nahodíte, nevíte, znáte ho někdo? Neznáte. Tak to je herec, který hrál v seriálu Parks and Recreation, což je takovej druhý seriál od tvůrců americký mutace Officeu. No a tady má v ruce fiktivní papír, na kterém je napsáno v podstatě, že lidé můžou volit pro Hillary Clinton z domova, že stačí tweetnout něco s nějakým hashtagem a v podstatě jim bude započítán hlas, což je samozřejmě holej nesmysl. Nicméně tohle je určitý druh interference, která proběhla. Protože ta kampaň, jak si ukážeme, je poměrně sofistikovaná v tom, že ona skutečně zdaleka necílí jenom na nějaké nacionalisty nebo na nevzdělaný lidi, ale cílila nějakým způsobem skutečně na všechny. A to občas i nesmírně sofistikovaným způsobem. Tohleto jsou fiktivní profily z Twitteru, které existují už od roku 2012-2013. Jenna Abrams, Pamela Moore, jsou takzvaní influenceři, každá z nich měla asi 70-80 tisíc followerů na Twitteru, a když jejich účty vznikaly v té době, v tom roce 2013, dejme tomu, tak velmi často sdíleli obsah o Katy Perry, o popkulturních a lifestyleových věcech. A teprve postupně se tam začaly proplétat tyhle věci, jako přicházíš do mé země a chceš, abych změnila své tradice, protože tě to uráží, nebo že bych mnohem radši nakrmila váleční veterány než syrský uprchlíky. Co je na tomhle tom zajímavé, je to, že tyto účty a tihleti influenceři jsou kompletně from the scratch vyfabrikovaní. To znamená, že ani jedna z těch dam ve skutečnosti neexistují. Což je v podstatě pro mě poměrně překvapivý, protože jsem si myslel, že influencer je člověk, který ho aspoň každý musí znát nějakým způsobem, který nějakým způsobem veřejně vystupuje, tak se ukazuje, že ne vždycky je to pravda. A tyhle ty fiktivní dámy a jejich účty, které vznikly v petrohradské IRA, což je Internet Research Agency, což je vzletný název pro ruskou fabriku na troly sídlící v Petrohradě, tak
tam jednoznačně se snažili zasávat nějaký divisive content do americké společnosti. Když se pak podíváme na konkrétní posty, které byly promované, jak se samozřejmě tady se bavíme pouze o promovaném obsahu. Kromě něj určitě vznikala celá řada obsahu, která promovaná nebyla. Nicméně tohle to jsou prokazatelně sponzorované posty, kde byly platby vystopované, a jsou to data od technologických gigantů, která předali americkému kongresu. Tady můžete vidět, jak ten obsah byl vlastně variabilní od velmi jako primitivního až po velmi sofistikovaný. Tady stránka Heart of Texas v podstatě vyzývá Texasany k oddělení od Spojených států. Na tom je zajímavý třeba to, že Texas je poslední stát, který se skutečně ke Spojeným státům přidal, pokud se nemýlím. Takže v podstatě to ukazuje opravdu velmi hluboký geopolitický znalosti a znalosti americké kultury ze strany těch trolů z IRA. Samozřejmě? Tak pardon. Tak jeden z posledních. A stejně tady tak máme post, který říká don't mess, no, jak se přijde don't mess. Nezahrávej si s texaskou pohraniční stráží, protože nás vždycky vede Bůh. Takže to je takový obsah cílený na Texasany. Nicméně zdaleka nebyly takovému obsahu vystaveny pouze pro trumpovské síly. Nebo pro trumpovské politické síly. I když tady ještě máme další příklad velmi v podstatě primitivních postíků, kdy Ježíš říká, že, nebo respektive Satan říká, že pokud vyhrá on, tak vyhraje i Clintonová, a Ježíš mu na to odpovídá, že on to zastaví, a zastaví to tak, že prostě bude Donald Trump americkým prezidentem. Stejně tak se snaží rozsévat islamofobní nálady a snahu o zákaz islámu a tak dále. Jo, jako rozděl a panuj, což mi přišlo jako takový poměrně trefný pro ruský dezinformační kampaně vlastně v celém tomhletom prostoru. A tady vidíme, že zdaleka ne všechny ty posty byly zaměřené na protrumpovsky smýšlející lidi, ale také na liberální lidi nebo demokraty nebo černé aktivisty. A tohle není tady stránka Black Lives Matters, tohle to je parazitující stránka Black Matters a Blacktivist. Tyhle ty obě stránky nicméně si vypěstovaly komunity, které čítaly třeba 300 tisíc lidí, čili 250 000, což rozhodně nejsou žádná zanedbatelná čísla, ale from the scratch je vymysleli a udržovali právě ti petrohradští ruští trolové z IRA. Dalším příkladem je přímo opozičního kontentu. Na jedné straně máme stránku, která má 250 tisíc členů, což není úplně málo ani na poměry Spojených států, která brojí proti policejní brutalitě a trendu, kdy policisté příliš často nadužívají násilí v americkém prostoru, třeba i za použití střelných zbraní. A na druhé straně máme stránku, která má třeba 100 000 členů a která se zabývá ochranou druhého dodatku americké ústavy, což je samozřejmě právo držet zbraň. Mimochodem, takový ústavní právo na držení zbraně se snažili letos prosadit i v českých podmínkách. My takové ústavní právo nemáme, ačkoliv máme velmi obecně je konsenzus, že máme velmi dobře nastavenou zbraňovou legislativu. Nicméně to teď stornoval náš Senát, tak uvidíme, jak to dopadne. Dalším příkladem zase úplně rozdílného obsahu, a obě tyto stránky opět vznikly v IRA a bombardovali Američany před volbama rozdělujícím obsahem, jsou stránka Spojení muslimové Ameriky a naopak stránka, která se zabývá Secure Borders, tedy střeženými hranicemi. Jedna vyzývá k sjednocení muslimů v Americe, amerických muslimů, druhá k
přísnému střežení hranic, oplocení země a tak dále. A samozřejmě striktnímu omezení nebo kompletnímu zamezení migrace. Nicméně nejenom na Facebooku tohleto kampaně probíhaly, ale i na spojeném Instagramu a tadyhle přímo vidíme dokonce výchovu dětí ke střelbě a promování Donalda Trumpa jako amerického prezidenta, tentokrát post zacílený na Floridu. A jak vidíte, to je jedna a ta samá stránka, takže souvislost je opět nějakým způsobem jasná. No a to je vlastně asi všechno. Tady vládě děkuji za pozornost. Já bych k tomu možná dodal jenom to, že když známe tenhle ten pattern, jakým způsobem tyhle ty dezinformační kampaně mohou fungovat, jakým způsobem jsou koordinovány, že na jednu stranu se týkají právě strategií v digitálním prostoru, na druhou stranu se týkají přímých kyberútoků na demokratické instituce, což je ovšem věc, která není mým tématem a moc si nerozumím, tak člověk může více vidět i na svém vlastním Facebooku, jakým způsobem je na něj targetován obsah. Já jsem už tady nedohledal post, který by se toho týkal, ale to asi 14 dní zpátky, co se mi v newsfeedu objevila sponzorovaná stránka, která se jmenuje China Matters a která měla na headlineu takhle zástup čínských vojáků se zbraněmi a v podstatě a celý obsah té stránky se týkal toho, jak je život v Číně úžasný a jak je to fantastický systém. A bylo to teda v angličtině a nějak to nerespektovalo nějaké lokální, kulturní nebo jazykové podmínky, takže je jasný, že Čína, ačkoliv taky se třeba pokouší o podobné mechanismy, tak se má od Rusů ještě co učit, protože oni to mají opravdu dobře a to, co se děje v současnosti v Evropské unii nebo ve Spojených státech, je tím bez pochyby alespoň do určité míry ovlivněno. Tak tolik za mě. Já nevím, jestli máme teď dělat nějaký dotazy, anebo jestli nemáme. Dobře, tak má někdo případný nějaký dotaz? Ano? No to je jasně. Já myslím, že nestačí, samozřejmě nad tím jsem přemýšlel dlouho. Pochopitelně ten první problém už vzniká v té existenci těch sociálních sítí. Já si myslím, že to nový kolbiště, kdy zažíváme určitý šok z globalizace, kde ho skutečně vidíme a navzdory tomu, že se často mluví o sociálních bublinách, ve kterých jsme uvězněni, tak já si myslím, že v nich se, ano, to je vedlejší důsledek toho, co probíhá, ale myslím si, že k tomu vzniku těch hlubších sociálních bublin došlo až ve výsledku toho šoku z globalizace, kdy jsme najednou byli všichni konfrontováni, nebo všichni, kdo se hodně pohybují na internetu, s nejrůznějšími dalšími škálami názorů a nejrůznějšími sociálními skupinami všude možně. Takže já nemám nikomu vlastně za zlý, že tuhletu platformu, která je vlastně tak neuvěřitelně mocná, někdo využívá ve svůj prospěch, ani se nesnažím říct, že všechno špatný, nebo všechno podivný, co se děje, má na svědomí tady tenhle ten pán, to v žádném případě. Já si myslím, že je to prostě jedna ze skupin, která velmi dobře využívá těch digitálních platform, na který vlastně ještě ta současná společnost ve světě, který se mění čím dál rychleji, že na ně není připravená, ale ještě je prostě nevstřebala. To je jako s jadernou energií, dejme tomu, prostě než začnou fungovat jaderní elektrárny, tak se musí vymyslet aspoň jedna bomba a schodit na něco. Tak já si myslím, že to je i případ toho digitálního věku a bude to i případ té automatizace. Myslím si, že než se vymyslí nějaké řešení, tak se objeví hora nových problémů, ale samozřejmě je to nějaká sebeorganizovanost na lokální úrovni, to znamená, že člověk si třeba dá nějaký vnitřní commitment, že na těch sociálních sítích opravdu bude komunikovat fakticky a bude se snažit šířit výhradně nebo zejména faktický a neemociální dialog. Na druhou stranu si skutečně myslím, že typicky Česká republika má velice zastaralý systém vzdělávání a školství. Myslím si, že já sám si to velmi dobře pamatuju, jakým způsobem
jsem se nedozvěděl v podstatě nic důležitého na střední škole a dozvěděl jsem se spoustu důležitých věcí až na vysoké škole a že spousta lidí vůbec nemá přístup ke vzdělání, který je pro ty lidi samotný skutečně vlastně důležitý. Tak to podle mě vlastně to vzdělávání je podle mě naprosto ta nejdůležitější věc. A pak samozřejmě existuje hromada dalších nástrojů a ty různý státy, typicky v Pobaltí nebo třeba ve Finsku, se brání nějakými svými určitými způsoby. Česká republika je v tomhle tom vlastně dost na výhodné pozici už vzhledem k naší historii, no, se vybavu. Je to těžké, tak emoce máme všichni, toho se nezbavíme, ale to je asi úplně normální. Každopádně, co si myslím, a to mě právě taky dostalo k marketingu a k sociálním médiím, já si myslím, že je důležité vědět, že kdykoliv na mě někdo cílí nějaký obsah, tak ho cílí s nějakým úmyslem a snaží se šířit nějakou svoji agendu, ať už se mi snaží prodat piškoty, nebo ať už se mi snaží prodat nějaký politický ideje. Samozřejmě v době, ve které žijem, kde existují nativní formáty reklamy a kdy klesá úroveň žurnalistiky, i díky tomu právě, že jedou ty clickbaity a je to strašně důležitý a se skutečnou žurnalistikou málo kdo chce trávit čas, tak je to čím dál komplikovanější a je to komplikovanější i pro lidi, je to v podstatě nemožný pro lidi a to často i z odborné sféry, z lidí, kteří to sami dělají, skutečně rozeznat ten reklamní formát. Já si myslím, že pád žurnalistiky, kromě vystupu sociálních sítí, doprovází právě i ta ochota těch klasických nebo tradičních médií umisťovat na svý weby a na své platformy reklamní obsah, který se tváří jako nesponzorovaný a jako normální žurnalistika, ačkoliv je to výhradně PR produkt a to s tím se dneska setkáváme vlastně na každém rohu, jak určitě víte. Myslím si, že to je velmi těžký, ale právě si myslím, že ta cesta k tomuto zlepšit je opravdu vědět, že jsme skutečně non-stop bombardováni reklamou a to je svět, ve kterém prostě žijeme.